Gratulace k výhře, byl to dneska nejtěžší zápas těch tří sérií. Tak samozřejmě to skoro tomu asi odpovídá, ale každý zápas byl obrovsky těžký zvládnout. Tohle těší ještě o to víc, bylo to jeden gól, který padl těsně v závěru, takže pro nás velmi cenný bod a jsme rádi, že jsme dali první domácí utkání. Trošku jsme museli zjednodušit hru, v dnešním zápase to nebylo úplně ono z naší strany, i ten pohyb nám trošku chyběl, takže museli jsme změnit pár věcí a v té třetí třetině se nám to trošku víc dařilo, takže ten gól byl parádní práce Martina Jirata, který vlastně měl do breaku a Peter to skvěle proměnil. Tak Hradec přijel s trošku jinačí taktikou, než s kterou hrával teďka doma. Takže každý zápas je jinačí, soupeř musí reagovat na vývoj té série, nějak něco změnit, zkusil to, my jsme si s tím dvě třetiny nevěděli rady, takže potřebovali jsme něco změnit, to změnilo se a jsme rádi, že to nakonec vyšlo. Tak zítra bude platit určitě dát více gólů než Hradec, to bude základ. Samozřejmě musíme více bruslit než dnešní zápas, více se tlačit do té brány. Zase my jsme dneska neměli ani tolik střel, takže musíme víc toho golmana prověřit a hlavně zjednodušit naši hru. Myslím si, že určitě budou chtít zase do toho vletět, jelikož, jak se říká, vlastně teďka nemají co ztratit, musí dotahovat tři zápasové manko a s tím se to může trošku hrát pro ně lépe. Na druhou stranu, jak říkám, budou hrát to, co my jim připustíme, takže musíme hrát zase náš hokej a eliminovat jejich protiútoky, jejich střely a věřím, že to zvládneme. Tak snažili jsme se blokovat ty střely, co to jde teďka ke konci, tam Vondrc parádně lehl do střely, takže snažili jsme se ty střely blokovat, co nejvíce šlo. Samozřejmě soupeř má kvalitu, nějaká ta střela tam vždycky projde, ale to, co projde, tak pochytá výborně chytající čilo, takže my se mu snažíme tu práci jedině ulehčit.